Ancora un signore. Ma když se pír na se... Je tam ta obrovská hlava. Nevím. Jen tak pro zajímavost. Nevím. Ale když se pír nasede, tak dokáže i takovouhle velkou kurvu roztrhat jako hada. Sorry, že jsem teď začal být sprostý, dámy a pánové, během tohohle střihu, ale prostě nám se to tolikrát nepovedlo, pak se mi začalo trhat, bo jsme měli internetové lagy a prostě už mě tu prostě chytl rage, Picard mi to může hezky dosvědčit. Yeah. Jinak sorry, jakože to, že mi tady ten rage furt chytá. Já nevím, proč se mi to vždycky odresetovalo. Buglo se to prostě, no. Tak. Ale pak jsem k tomu přišel já a normálně to šlo, no. Tak jdem zase nahoru. Tak. Teď se budeme nervovat kvůli tomu, že nám nepůjde vyšplhat tady na tu skalu, ne? A není to ta sama, na kterou jsme vyšplhali předtím? Ne, to je jiná. Je jiná? Tam ta předtím úplně se zřítila, což? Ne. Se mi nelíbí, jak se to třepá, to je nějaké easy zatím. Naštěstí to nepadá. No právě, já říkám, že to je nějaké easy. Je to šo? To už jsme nahoře. Jo. Nějak rychle. Kurde, tak to mě pomůže a tobě nej. Bez, méně podstatný. Bez tak jsem někde dolezí s to. S rozbitou lebkou v příkopě. No. Plakala pírečka Magdorova. Kamu to si zabl v té amnezii, ta hra, jak jsi to napsal do toho komentu. Hele. Já jsem se tam nějak dostal. Nekřeň tam, neděj nám křena tady. Vole. Hej, zdá se mi to, nebo mají jinčí šaty ta Eri? Má furt ty stejný. Protože mi teďka přijde, jak by měla takové více nějaké... No vypadá v nich prostě jak popelař, já nevím. To by se tobě to nepřijde? Ještě chybí ta žlutá vesta a... No. Je to. Žlutá vesta taky cesta, jinak by the way, pro ty, kteří neví kam jít. Tak jdem nahoru. Tak jo, vyšplhej, ať můžu vyšplhat já. A mi to nehaže hlášku, že okupuje žebřík. Již neříkej další boss fight, ne. Kurva, jsi v pořádku? Ne, jen jsem si zlomil páteř, ale budu v pořádku. No. Co ty? Z našeho rigu. Ale tudy byl tam. Okej. Má se tam? Má, dobré. Hej, já doufám, že už nás během toho točení, že nás nebudou čekat ty internetové lagy, co během toho boss fightu. Mě se to trhalo, zvuk se mi trhal dokonce. A nějak nějakou problémovou síťovku. Co? Ale máme jít na druhou stranu. Počkej. Nepřátelé, ne? Tak... Úplně aha, fakt že jo. Tak bude, tak jednou to ukazuje tam, pak to zase ukazuje tam, to je dementní patent, ten Dead Spaceovský. Já to prostě nemím používat. Nezvyknu si na to, ani už pomalu nechci. Normálně začínám normálně ilitovat, že jsem chtěl, nebo že jsme začali dělat tu dance series Dead Spaceu. Pomalu, ale jistě. Tady budou už cukříčci, ne? Jo, co jsi ty? To byl nějaký... Nebudou už tady cukříčci nahoru? Má, ještě, já jsem tady viděl někoho rychle takhle zmizet, tady stál a už tu není. Je to možná, že to bude. No. Někde tady na těch kopečkách to začalo vždycky se zdá. Na něj potom učila vlastně ta stáze, že? Pokud si dobře pamatuju. No pokud se trefíš. Radši zabít. Tak. Teď ti tu úplně rozpad. Tak. Ura. Výtah? Ještě nebyla žádná kontrola výtahu. Co to je? A je. Denik!
Daniková loď. Daník. Daněk! Co to je za mapa? Rosetta. To mi něco říká, Rosetta. Co to je Rosetta? Je ta Rosetta. Hej, ale už tu dlouho nebyl žádný vedlejšák. Kolik nám ještě vůbec zbývá, Picarde? Jako teď už má tak v dobrých 3/4. Začínám mít bugy. Bugy? Myslíš lagy? Ne lagy, bugy. Já trhance. Proč se ty zařveš a místo aby zařval úplně aaaa, tak on udělá víš? Tak by prostě krákoral nebo něco. Mám to zkusit? Jeden. Dobře. Hura. Pír pohrozí a jde to. Tak aspoň otevřu ty dveře. Jo, tady tohle musím ještě kontrolovat, to jsem zapomněl. Pil. Jo! Je, zas tohle. Je. Tak, dobré. Ty vole! Nějaký legionářský oblek. Jako nový nějaký? Vyměním. Ani. Ej, jak někoho můžu rošlapnout a useknu mu tím jako půlku těla? Vysvětlíš mi to? Tak, dobra. Tak jo, kamo, chvála bohu, že je tu ta lavice. Ježiši! Komu chvala bohu, že tu ta lavice, já rozebírám všechny zbraně, které mám a udělám si nějaký trhač prostě, nebo plamenomet, nebo něco. Prostě rozebírám všechny zbraně, obě dvě jsou stejně na dvě věci, na hovno a na piču prostě. Ty kolik jsme to zebrali pro boha? Tak, vybrat, prvotřídní rám, odstranit a rozebrat, ano. To potom, když tak udělám. Hele, máme nějaký Valerův kompaktní RAM, co to je? Kompaktní RAM s pouze horním modulem a zabudovanými vylepšeními. To se mi nelíbí moc. Dáme prvotřídní RAM prostě. Zdroj výbušnin, seismický přístroj, který vystřeluje výbušné kanistry. OK, ale podíváme se, co můžeme vymyslet ještě. Nic. Tak si dáme teda, dáme si armádní zdroj, spodní modul, dáme zdroj výbušnin, vystřeluje výbušné kanistry. Tady budeme potřebovat kartu, a není to vedlejšák. Co? Hele, hazmat vesty. Tak je, co dáme, opakovačka, vytvoří automatickou pulzní pušku. Jestli to bude, jestli si vytvořím to samé, hej, zase. Tak mě... To nasere. Tak to nasere, ano, přesně tak. Vytvoří nastražné miny, nechci nastražné miny. Vytvoří nastražné miny, nechci miny, já chci granatomet. Kompresor, vytvoří časovan. Říkám, že nechci miny. Vytvoří zapalné granáty, konečně něco normálního. Konečně. Se fakt poseru už z toho dneska. Muniční podpora zvyšuje velikost vašeho i partnerova zásobníku. OK. To beru. Přídavné zařízení, co tady? Lékařskou podporu. Vami použité lékaničky vylečí i vašeho partnera. Co říkáš? Uděláme? Tak, posilovací obory připojíme. Tak je, bude se to rychle nabíjet, bude to mít... No počkej, jedno poškození to bude mít. Rozšířit kapacitu nabíjení a zásobník. Ale dva zásobníky, o, premiový, výborně. Dva poškození. Kadence, kakadence. Dekadence.
Symbolismus a dekadence, tak. Nabíjení. Jedno nabíjení, tak. Jedno premiové, no to myslím, že by mohlo být dobré. Tak, hotovo. A ještě si vytvořím něco z té druhé zbraně, protože ta je tež úplně maloučina. Dlouho tady nebylo žádné týraníčko, tak to napravíme. Jo, počkej. Teď nevím kam, co jsem vytvořil, jo, tady... Ne, tohle. Tak. Tak jo. Odstranit a rozebrat. Tak, teď jsem si určitě odstranil, co zbraň, kterou jsem předtím, no. Kompaktní... Nech ten kabel. Já? Ne. Tak... Ty asi jen těžko. Jo, ta, zase, že? No. Já bych si chtěl udělat plamenomet, já nemám pneumatickou trysku, nebo co? Jak to nemám pneumatickou trysku? Nevíš? Usilovač explozí, okay. Hej kamaráde, já nemám ten, já nemám pneumatickou trysku. Tak to že? No nemám prostě. Nemám, nemůžu jí postavit a nemám jí ani jako to. Tak počkej, a co se mi teda stalo s tím plamenometem? Neříkej mi, že já jsem ho odstranil, tak počkej, že se podívám do trezoru. Aha, já mám tady něco, ukáž. Okay. Kryogenický hořák a raketomet. Přesunout zbraň do kterého slotu, do tohohle slotu, tak. No konečně, já jsem si říkal, kde jsem si dal ten mrazak, já jsem si říkal, že jsem ho neodstraňoval. Ach jo. Tak ukáž, co jsem si. Ty vole, pěkné. A tohle, jo, to je furt stejné. Oh. Jo, vidíš to? To mi připomíná, že si ještě musím vytvořit lékarničku. Takže ještě není vašemu týrání konec, dámy a paní. No. To máš ještě sweet kiosk, takže si může vylepšit obojek. Co? Že si tam je ještě sweet kiosk. Kde? Na levo. Nevidím. Počkej, já tě tam zavedu. Kde seš? Tu. Tak říkal jsi nalevo, tak já jsem šel nalevo od lavice. Když jsem otočil, tak nalevo. Kam se zdíval, na B1 nebo na lavici? Já nevím prostě, to je... To je jo tady, nevím. Aha! To je taky podstatné. Byl odemčen legionářský oblek, tak vyměnit oblek, kde ho máme legionářský. Byl mrazu vzdorný, ten máme... Ne, ten nemáme teď, tak ukáž. Budu pan legionář! Zas mě to tam začne vařit. Au, to bolí! Au! Geoplacaně ven. Vypadám jak Michelin trošičku. Tak ještě si vylepšíme nějak ten. Jak se jmenoval ten Splinter Cell, nebo jak se to jmenuje? Co, kdo? No ten, co měl ty zelené očička tři. To nevím, hej. Vylepšíme si kinezi. Lavička. Tak, kinezi mám na nejvyšším kamo vylepšenou. Poškození no. Myslím teda jako. Já mám skoro až na jednu věc, u kineze mám všechno na max. Ještě potřebuji ten řík potom vylepšit. Kde všude přístupové karty. Tak, dobré, já jsem hotovej. Za mnou. Počkej, já tady jenom vyberu lékarničky. Aha, tam máme jít. Mm-hmm. Tak, pojďme. Ale by the way, už jako točíme jako skoro hodinku podle těch stopek. Yeah. Tak jsme měli za kameru, tak ještě něco natočíme, ne? Aha. Tak, kontrola výtahu. Já jsem si říkal... Konečně nějaký luxusnější.
No. Dokonce i s nějakým logem. Tady vlastně bude takový bod zvratu, ne? Trošičku se mi zdá, ne? No, budeme hledat tu... To rozsekané stvoření, ne? Takové to. Jo. Kontrola! Guvno. A jo, to není výtah. Dobrý den! Chytej! Ty vole. Co? To je odolná teda. Jo. Tak počkej, ale ona tam má sklo, ne? Nerozbitné nějaké. Vole, já to rozbil to sklo. Ne, to bylo? No, to je jedno. No, tady jsou dveře. Ale nemůžeme tam jít, jak si. Haló, vyskoč tam. Buskot, no, ty ne. Chceš šlapaka? Tak pojď. Nové, pojď. Zpracování. Koho chcete zpracovat? Přidan úkol. Najdeme vzorky rozety. A kde? Jo, tady. Hej, tak já si prdel, já u toho stojím a nic, odejdu a ono to začne. Tahle hra už nás troluje. Dosti. Já fakt začínám litovat, že jsme to začali dělat jako sérii, kamo. Kam to neseš tam, ne? K tomu zbytku. Nebo ono se to tam dodá samo? Jo, ono se to tam dá samo. Aha, takhle! To je sci-fi, kurde. Jo, jo. To je sci-fi. To asi nebude let, co? To bude akvárko. Akvárko, budeme dát akvárko, no. Vypadá to jak akvárium, ne? Takové úzké trošičku. Ježíši, kudma se leze do těch forových dveří, proč to je takhle debilně? To je, který idiot, co to takhle konstruoval, mi řekni. Tady by měl být přímý vchod dolů někde, nějaký žebřík nebo schody, a ne to takhle debilně obcházet, tak jojo nějaký. Tak však tam jsou rozbité schody. No. Tak dej mi tu kartu. Koho? Je teda kdo? Děkuji, Eli. Elizabeth Vírová. Dokotoluju se tam. Tady? Jsi už dělej. Jo jo. Furt dekontaminací přečím, furt to chcou dekontaminovat, i tam hovno je v tom. To je vždycky tak. Zase jdeme tím luxusním výtahem? Kam? Zase zpátky dolů? Tady vlastně bude teď to. No, co tam bude? Já nevěřím, že je to mrtvé. No. A tak jo. co bude? Co tu bude? Počkej. Tam to vidím. No, co bude? Co bude? Vedlejší mise. To budou ty karvrovity, že? No taky a ještě budou... Je, jiné. Ty vole! Nasledně jsme to viděli, jak to funguje, dobře. Pěkně jsem odletěl. Vidím, že to tu bude muset dekomantaminovat. Dekomantaminovat. Já vidíš, že já mám robota tady, počkej, někde bych ho měl potom... Jo? Ano, Víra, já taky. Tak, jezdí v tom. Hele, nestačil z botu? Ah! Jež! Co tam bylo? Aha. No vidíš, co tam je. Ježiš Kristo! Ah! Ježiš. To tady ne, jdeme ne, pojď. Dobré, už je to mrtvé. Tu?
Jo, ale nejprve tomu bude muset dát tu energie. Tak, pojď. Tak, jdem. Tohle je vlastně nějaké to, taká ta pálí... Vypouštím. Ne. Aha, takže musíme neřít tu pumpu. Tak přeci, ano. Pupa! Jo, tady mě asi budeš muset kryt, no. Proč? To jdeme na ten vedlejší šok teďka? S tím... To není ve... Nebo už se to... Ne. Budeš mě muset kryt. Čemu? Začínají ty halušky fakt nebo co? Je to... To zabaví má věc. Já to tady budu muset... To totiž... Počkej, jak to tu žije ještě, ten kobold? Sakra. Jaké Audi tě tu nic nemůže? Teď už možná, jo. Dobré, ale. Pojď, zheň! Crucifix, mě nezajímají ty tvoje kožky. A mě to zase žere. Tak já přepíním, tak já za to nemůžu. Tak. Dobře. Tak já mám novou taktiku, na ně sice mi to ubere tež trošičku, ale... Ale dobré. To tu zase budu dvě století, než to vyřeším. Tak ale dělej, bo už mi začínají srati. Takhle ne. Dobrá. Ty dobře, to buchne na chluku, ještě někam pojde a pak ho to rozpůlí. Au. Sorry. Vypadá, že už jsem tomu přišel na chlou. No, a musím tě říct, že už tady bude klid. Hovno, hovno. Výborně. Nožičky na mě budou útočit, vole, co si děláš v prdel. Tak nahoru. Poison. Poison? You bitch! Baby. Tady není jak ten výtah zkontrolovat. Tak, ty tady. Ok. A teďka bude ten plyn, že vlastně? Jo. A bude tak silný, že nám to dokonce tady nebude vidět přesto. No, no, už to začíná. To je nějaký hořící plyn? To je svítí plyn, ne? Plyn, co svítí. Jo. Ale vidá, hned jak je tu čisto. No a chtěl by to vylézt. Ty jo. Pěkně. Ty jo. Vaniš, skvrna špiny se zbavíš. Kdo potřebuje uklidit, klidně si nás zavolejte. Uklidovače tap. Ne, uklidovač. Akorát potřebujeme rozprašovat nějaký sedm. No. Kdo potřebujete zavolat, zavolejte naší, do naší firmy Piro. Pepiro. Pipi, no. Pipi, no. No, pipi. Pirpi card. Dobře. Nebo pokud byste ještě chtěli našeho učedníka zavolat Korna, tak by tak tady zavoláme i... Tak si to můžeme tu firmu přejmenovat jako Pepiko. Ticho. Je tady bude ta rozeta zase, že? Pojď. No, jistě. Jo. Zase tu akvárko. Kam s tím? Ono to je na druhé straně. Jo. No rozpůl se! Debile, vole.
Kamarád, ne kamarád, přijím tu granaty prostě už. Už mi je to jedno. Jak jsem odletěl. Já vím. Já jsem myslel na šťastnou myšlenku, já se učím lítat. Jo, jo. Proč ty neodletíš? Ty neumíš lítat, ty nemáš šťastné myšlenky. Prečo? Hele, ty je zaznám. Serrano, Earl, doktor Earl Serrano, není to něco ze Skyrimu s tou upírkou společného? Sachanos! Ježíši Kriste, neboštík. Až běž. Jdeme se učit biologii. Biologii. Aha. Že? To je fajně, jak ještě pinch point. Pinch point? Štípací bod? Co? Pinch je štípat, ne? Štípací bod? Pinch point? Nezdá se ti to trošku divný? Jo. Myslím tě, běž, já nemůžu projít, jsi moc tlustej. A jo. Hej, začíná mi taky pocit, že ty moje zbraně už jsou tady tak, lajsky řečeno na hovno. ty vole. Co zas je? Vítací výbor. Pojď, ser na výbor. Co s tím? Debile. Počkej, já to spravím. Arem. Jedna z malá věcí, co opravím. Jo. Na ticho. Kam pak teď? Kam pak, do mlinářova ječmene. Tam na. Do výtahu. Inventáři nemáte žádnou torzní tyč? Ten. Vedlejšok. Co? Tohle? Prohledejte kasadny 163, přenás auto a jdem. Počkej, to se dělalo jak? Počkej, ječko, že jsi říkal? Jo. A tam to překlikneš. Tak? Mělo by to být? Jo. Tak jdem. Ale máme jít stejně do toho luxusního výtahu. To vlastně budou ty... Počkej, jsou to ty Karolovy halušky nebo ne? No, ještě ne. To je jinčí vedlejšak, že? Ne. Ale potom vedlejšaku to vlastně někde ukončíme už, že? Potom, že už točíme dosti dlouho. Já jsem říkal, že budeme točit hodinku, už točíme víc jak hodinku. No. A tipnem už to teď. A uloží se to? Nebo to tipnem, až se dostaneme do těch kasáren. Dobře. Vidím, že už dropují Wolfram. Ne, ne, ty padni ode mě. Já tě nechci. Tak. Ticho, na všechny se dostane. Tak. Máte to šmejdi. Sej mi šmejda. Pivního šmejda. Krucifix, ani přebít mě to nenechá už. Krucifix. Tady. Nákladní výtah, jedem. Tady. Tak. Je, to mi připomíná něco. Tady jsi s tím zapasil. No. Musím to dostat všechno do 90. Takhle jo, aby to bylo. Jak tady. Ne, a jo, podle toho. Ne, na nula. Jo, na nulu. 102. Okej. 120. To je to rovně. Ještě tady je ten jeden. Jo. No, to je tvoje parketa, ty jsi chytřejší než já.
Kde je to zase tady? Tady je to to. Pokračuj, já to zatím prohledám, jestli tu nahoru něco není. Jo, tady to asi budeme dávat, což? Jo. Tak. Co tu máme dál? Nějaké mapy. Nějaké schémata. Hele. Erl Sahram. Sahanos. Jo, Sir Sahramos. Jak si ti to nejde? Ať tak si to zkus? Ne. Prosím. Ne. Ne. Já se spokojím s tím, že já tě tady budu kontrolovat. Tak. Dobře. Ale teď se to posere. Bohužel. No, jak jinak. Ale už jsem to skoro nemám. A? Tohle vypadá na něj. Ještě ne. Musím vykoumat, o kolik se to vždycky posune. Op. Hele. O 60 stupňů se to vždycky posune. Stupně jako stupně, u mě jsou stupně značky teploty. Neotačení. 50. A teď se to otáčí o 90. To je 0, minus 30, to je 90, ale to by to nesmělo být 0. Hele, že ne. Ne. Je tak jo, takže my si tu necháme Picarda zatím hrát a až to bude mít, tak se zase vrátíme, jo? Takže... Plik.